Vzpomínám si, jak jsem zvedl pušku s termooptikou a uviděl jsem před sebou osamoceného vojáka. A měl ruskou výzbroj, všechna jeho technika byla ruská, AKčko a tak. Měl všechno. Ve skutečnosti byl chladnější než prostředí kolem něj. Tak jsem sklonil pušku, řekl jsem to svým chlapům, říkal jsem, hele, mám tady chlapa. A všichni začali zvedat pušky, my nic nevidíme, nevím, kde je. A všichni se rozhlíželi kolem sebe, vyděšení. Říkal jsem, že je doslova přímo přede mnou. Jak to, že ho nevidíte? Když jsem znovu zvedl pušku, byl pryč. A pak veškerý rádiový provoz ustal a bylo po všem. Krásný den, přátelé, vítejte u 14. epizody série Temné záhady, mýty, legendy a folklor. Epizodu jsme začali úryvkem příběhu muže, který sloužil v Afghánistánu, když viděl ducha ruského vojáka přes svou termooptiku. Muž také řekl, že i jiní lidé se stěžovali na to, že viděli tohoto ducha, ale nikdo s tím nemohl nic dělat. Myslím, že to dává smysl. Armáda není učena, jak zacházet s paranormálními zážitky v terénu. Válka je vypočítaná, měřená, přesná. Není tam místo pro nic nevysvětlitelného nebo nadpřirozeného. Tyto příběhy mají tendenci být umlčeny. Ale v průběhu let se některé z těchto příběhů znovu vynořily a byly předávány jako folklor mezi lidmi a na internetu. Nejsou to typické válečné příběhy, nejsou to bajky z války jako Trojský kůň, jsou to svědectví z první ruky o vojácích, kteří během služby viděli něco podivného a nevysvětlitelného. Čas ještě z těchto příběhů úplně neudělal legendy, přesto jsem se chtěla hlouběji podívat na vojáky na Blízkém východě, kteří viděli věci, které je zanechaly otřesené. Jsou to lidé, kteří stojí tváří v tvář nepřátelské palbě, vybaveni nejpokročilejší technologií na světě a stále nedokážou vysvětlit, co viděli. To, co jsem našla, byla hluboká, znepokojivá historie bizarních pozorování na Blízkém východě americkými vojáky. Dnes si povíme některé z těchto příběhů. Uvidíte, že některé z nich mají prvky, které jsou si příliš podobné na to, abyste je mohli ignorovat. Jako třeba tenhle, který byl zveřejněn před 3 lety na Redditu uživatelem Spirited Soul. Vyprávěl jsem tento příběh pouze 3 lidem mimo staré kamarády z armády, kteří mají podobné příběhy jako tento. Nejdřív musím namalovat scénu. Zastrčené v horském údolí v Baglanu, Afghánistán, je místo zvané Russian Hill. Tapa Gurgan je nejlepší fonetický přepis místního názvu. My jsme mu říkali prostě Tapa. Tapa je jediný kopec v celém tomto údolí a není to náhoda. Jedná se o pohřební mohylu, která existuje již od dob Alexandra Velikého. Byly zde pohřbeny generace místních obyvatel. To zahrnuje i mrtvé Rusy z neúspěšné invaze v 80. letech. A co udělali americké speciální jednotky, když přišli do tohoto údolí? Srovnali vršek a postavili na něj bojovou základnu. Takže tady začíná můj příběh. Byl jsem armádní výsadkář, přidělený k týmu speciálních operací, který základnu postavil. Jednou z rolí vojáků armády bylo v noci monitorovat rádia. Vždycky jsme na něm v noci slyšeli divné bláboly, ale to se dalo odepsat jako rušení. I když roky práce radisty pro můj tým mě vedly k tomu, že jsem si myslel něco jiného. Jednou v noci jsem měl službu. Kolem 3 ráno mi směna skončila a já jsem šel dolů z kopce do naší malé toalety. Dělám si svoje v téhle malé škvárové chýši s dírou, když slyším, jak vedle mě někdo jde do kopce. Nejdřív si z toho nic nedělám, asi jen jeden z místních strážců, který si přišel vyměnit směnu. Ale protože je uprostřed noci a já jsem v bojové zóně, poslouchám a dávám pozor. Slyším zvuk chrastění výzbroje. Vím jistě, že naši místní nenosí výstroj s kovovými přeskami nebo botami. Byl jsem s nimi několikrát na hlídce a poflakují se kolem základny. Vím, jak znějí, když se pohybují. Tohle nebylo ono. To byly těžké kroky vojáka v bojové výstroji.
Nechtěl jsem zemřít na trůně a vzhledem k tomu, že jsem byl jedním z mála Američanů na této základně, rozhodl jsem se, že zřejmě potřebuji vědět, kdo jde na kopec. Tak pootevřu dveře a vykouknu ven a sakra, na kopci někdo je. Byl skoro úplněk a já tak měl slušné okolní světlo. Měl u sebe AKčko, takže to nebyl Američan. Také měl na sobě uniformu a ne typický afgánský oděv, takže nikdo z naší afgánské místní policie. V tuto chvíli byl blízko vrcholu kopce a nebyl to nikdo ze základny. Popadnu pušku, vyskočím ze dveří a běžím za ním do kopce. Dostanu se na vrchol a nikde nikdo. Přejdu k budově, kde je rádiový strážce a zaklepu na dveře. Ukáže se můj kamarád a ptá se, co se děje. Zeptal jsem se, jestli tam není někdo jiný. A on řekl, že z kasáren nikdo nevyšel. Dali jsme si cigaretu a smáli se tomu, co se právě stalo. Druhý den při obědě jsme o tom vtipkovali a jeden z chlapíků ze speciálních jednotek, který tam byl déle než my, nám řekl, že je to místní ruský duch. Tvrdil, že se začal objevovat poté, co použili hlínu z kopce, aby naplnili naše pytle s pískem na zeď. Ukázalo se, že přitom našli nějaké kosti. Dokonce nám řekl, že se s ním setkal tváří v tvář a dokonce na něj vytáhl zbraň. Všichni ostatní kluci přidávali své vlastní strašidelné příběhy z toho místa. O několik týdnů později jsem byl přesunut na jinou základnu. Pokaždé, když jsme tam přijeli, jsem měl super strašidelné pocity. Měl jsem tam ještě pár podivných zážitků. Ta země má v sobě nějakou zvláštní energii. Osamělý ruský voják, chycený v nekonečné smyčce bojů, věčně kráčející po základně v afgánské poušti. Zní to jako legenda, jako příběh, který se vojáci vyprávějí v noci, aby se navzájem vyděsili. Víme však, že jiní vojáci hlásili, že viděli přízračné ruské vojáky i v jiných oblastech. Když jsem slyšela tento příběh, první věc, která mě napadla, byla šokující podobnost s nejvíce zdokumentovaným vojenským duchem v Afghánistánu. Tento příběh překonal legendy a stal se široce rozšířeným, objevil se i v britských novinách, i v New York Times. Nejznámější zpráva o paranormální aktivitě od vojáků v Afghánistánu pochází z Observation Post Rock z roku 2009, kdy zde bylo po dobu dvou měsíců umístěno 8 mariňáků. Psal se rok 2009 a Amerika právě vyslala do Afghánistánu dalších 30 000 vojáků. Uprostřed bojů a chaosu války dostalo 8 mariňáků úkol. Měli jít na skalní pozorovací stanoviště a 60 dní tam hlídat. Observation Post Rock, neboli OP Rock, byl malý kopec, který sloužil jako stráž před nepřátelskými vojáky. Byly by tam rozmístěny týmy, které by udržovaly 24-hodinový dohled a hlásili jakoukoliv podezřelou aktivitu nebo postup nepřátelských vojáků zpět na základu pomocí vysílaček. V té době tam byl tým britských vojáků, kteří drželi hlídku a vždy, když na základnu dorazí nový tým, opouštějící tým je vždy obeznámí s místem a okolím. Ale když 8 mariňáků přijelo po prašné cestě přes poušť, viděli, že britští vojáci se nemohou dočkat, až odjedou. Námořní pěchota hlásila, že britský tým opouštějící stanoviště vypadal rozrušeně a úzkostlivě, jako by zažil útok. Nedošlo k žádnému formálnímu přivítání, k žádnému popisu oblasti, k ničemu. Jediná rada, kterou dostal nový tým, který dorazil, byla: pokud něco zvednete, vraťte to zpátky. Říkalo se to se stejnou vážností, jakou by použil seržant při vydávání rozkazu v bitvě. Přesto se zdálo, že toto varování se týkalo vybavení na stanovišti. Co by měli zvednout, nevěděli. Když první den prohledávali stanoviště, uvědomili si, že tam toho moc není. OP Rock byl mnohem menší než ostatní pozorovací stanoviště. Bylo tam pár stanů, nějaké velké pytle s pískem, za které se dalo schovat, a řada zákopů. Ale tohle byl teď jejich domov na další 2 měsíce, takže to muselo stačit. Pozorovací stanoviště jsou obvykle cílem nepřátelské palby, takže je důležité, aby ten, kdo je tam umístěn, měl možnost se schovat a bránit. Zákopy tam byly proto, aby poskytovali určitou ochranu,
ale mariňáci si rychle uvědomili, že nejsou dost hluboké. Když normálně stáli, jejich hlavy vygukovaly přes vrchol zákopu, viditelné pro toho, kdo střílel. Aby to fungovalo, zákopy musely být hlubší. A tak se pustili do kopání. Byl červen a afgánské slunce dokáže být v tomto ročním období kruté. Takže si možná nejdřív mysleli, že mají úpal, když zabořili lopatu a uslyšeli prasknutí. Přes měkkou hlínu poznali, že narazili na něco pevného a křehkého. Jeden z desátníků se sehnul, aby sebral to, co našli. Působilo to hladce a mělo to zaoblené hrany. Na dotek to bylo chladnější ve srovnání se spalujícím žárem kolem nich, ale když to vytáhl ze země, ostatní mariňáci se na to vyděšeně dívali. Byla to lidská stehenní kost, dokonale neporušená. Muži se rozhodli, že musí pokračovat v kopání a zjistit, co dalšího je pohřbeno pod jejich novým domovem. A ke svému zděšení našli několik celých koster a také ruské artefakty, jako jsou kůly na stany. Deník The New York Times uvedl, že tyto kostry nepatřily jen ruským vojákům, kteří tam byli v 80. letech. Některé z nich byly potenciálně staletí staré. Vojáci však nevěděli, že OP Rock má svou historii. Historii, kvůli které byli nervózní i místní obyvatelé. Podle místních obyvatel bývala základna před rokem 1714 pohřebištěm, poté se z ní stala pevnost. Legenda praví, že v roce 1980 bylo na skále popraveno 40 komunistických policistů. Oblast byla místními obyvateli považována za posvátnou poté, co jí zasáhla sovětská bomba, ale nevybuchla. Vyprávěli si příběhy o nepřátelských tancích, které byly celé pohlceny zemí. Ať už se tam dělo cokoliv, bylo to k vetřelcům nevlídné. Možná to je to, co měli britští vojáci na mysli, když jim radili, když něco zvednete, vraťte to zpátky. Ale mariňáci na to teď nemysleli. Mysleli jen na svou bezpečnost a potřebovali, aby zákop byl hlubší. A tak kopali dál. A cokoliv, co narušili, o sobě dalo vědět okamžitě. První noc se jeden z mužů, desátník Lína, připravoval na noční hlídku. Každou noc jeden z nich zůstával vzhůru, aby sledoval oblast, zatímco ostatní spali. Zatímco byl jako jediný vzhůru, uslyšel rádiovou aktivitu. Ozvalo se zapraskání a pak něco, co Lína popsal jako šepot. Ne v nějakém rozpoznatelném jazyce, ale chvíle mi to znělo skoro rusky. Rádio bylo jediným spojením, které mariňáci měli se základnou. To bylo to, co používali, aby dali základně vědět, pokud k ním něco míří. Ale byl to také jediný způsob, jak mohli základně sdělit, že jsou přepadeni, takže bylo klíčové, aby rádia byly v perfektním funkčním stavu. Lína tedy vyndal baterie a restartoval rádia, ale ta stále vydávaly ty divné zvuky. Nakonec kontaktoval základnu, aby zjistil, zda vysílají nebo přijímají nějaké signály, které by byly podobné těm, které slyšel on. Ale potvrdili, že ne. Celou noc praskání a šepot neustával, to však nebylo nic ve srovnání s tím, co o 2 týdny později sledoval další mariňák, desátník Hoyt. Když jste na stráži, je bezpečnost skupiny vaší odpovědností. Takže tady byl jen desátník Hoyt, za ním 7 spících mariňáků a rozlehlá otevřená prázdnota afgánské pouště. Najednou Hoyt dostal pocit, že se na něj někdo díval, jako by někdo sledoval každý jeho pohyb. Nechtěl na sebe upozornit žádné nepřátelské vojáky, a tak pomalu, velmi pomalu zvedal zbraň k obličeji, aby zjistil, jestli se mu něco nepodaří dostat do termiky. Zpráva říká, že v tu chvíli byli ostatní mariňáci probuzeni křikem, při kterém tuhla krev v žilách. Ale nebyl Hoytův. Všichni vyskočí v očekávání přepadení, ale najdou jen otřeseného Hoyta a místního psa Aglibety, který štěká jak smyslu zbavený. Hoyt něco zahlédl v poušti, postavu muže, který utíkal za keřem asi 200 metrů daleko. Výkřik se ozval z dálky směrem tohoto muže. Desátník Lína tedy zvedne svou termiku, ale nic tam není. Bez ohledu na to, kam se podívali, byla tam stejná teplota, což znamenalo žádný život. Jakmile zjistili, že muž již není venku a nepředstavuje žádnou hrozbu, rozhodli se, že další den budou pátrat po stopách, aby zjistili, odkud muž přišel a kam šel. Ale druhý den nebylo ani stopy po tom, že by tam někdo byl. Muži se potřebovali ujistit, že perimetr je bezpečný, a tak se vydali hledat nábojnice, otisky bot,
Cokoliv, co by naznačovalo, že tam byl muž, kterého Hoyt viděl. Ale nic tomu nenasvědčovalo. Mariňáci tím byli otřeseni, ale zdá se, že si stále nemysleli, že se děje něco paranormálního. Jsou tam venku a pátrají po hrozbě ukryté v horách, takže každá podivná věc, která se stane, je zpracována optikou někdo tam venku mě chce zabít. Duchové byli to poslední, na co mysleli. Jeden z nejmladších mariňáků, desátník Zolnik, se jedné noci, když byl na hlídce, začal cítit zvláštně. Zolnik si pamatuje, jak bylo té noci teplo. Byla to poušť uprostřed léta a i když je v noci chladněji než ve dne, s celou jejich výstrojí jsou noci stále docela teplé. Proto bylo tak zvláštní, když ho najednou zasáhla kapsa studeného vzduchu. A nebylo to jen tělesné mrazení, začal se třást zimou z toho, jak chladný byl vzduch kolem něj. Zolnik řekl, že o změně teploty moc nepřemýšlel, protože ostatní muži zažili totéž od chvíle, kdy přijeli. Ale pak za sebou zaslechl tichý šepot. A jeho popis šepotu zní podobně jako Línův popis toho, co se ozývalo z rádií. Zprvu tiše, neznělo to jako nějaký jazyk, ale každých pár slov dokázal rozeznat něco, co znělo trochu rusky. A co bylo horší než paranormální, bylo, že se Zolnik obával, že přichází o rozum. Není žádným překvapením, že boj je extrémně stresující a že stres si může krutě hrát s vaší myslí. Zolnik se obával, že ho nakonec dohnali následky války. Než se nad tím ale stihl zamyslet, zaslechl nad sebou kroky, jako by někdo pobíhal po dřevěných deskách chatrče, ve které se nacházel. Běžel se podívat, co se děje, protože se musel ujistit, že to není Talibán. Ale když se dostal na místo, kde zaslechl kroky, nikdo tam nebyl. A tak se vrátil dolů a možná ve snaze dokázat si, že se nezbláznil, zvedl termoobjektiv k obličeji, aby se podíval, jestli v tom obrovském prostoru tam venku někoho nevidí. A taky, že jo. Před termoobjektivem stojí muž. Tento muž měl pěsti zaťaté před obličejem a Zolnik začal vyšilovat. Ale než vystřelil, musel se ujistit, že to není někdo z jeho vlastních mužů, a tak stáhl termoobjektiv. A muž byl pryč. Když se podíval ven, nikdo tam nebyl. Zolnik byl touto událostí natolik rozrušen, že požádal o přeložení. Únava z boje je skutečná a může mít katastrofální následky. A obával se, že ze stresu přichází o rozum. To by mohlo být uvěřitelné, kdyby byl jediný, kdo měl tyto zkušenosti. A nepřestalo to ani poté, co odešel. Jen se to zhoršilo. Desátník Lína byl jednou v noci na hlídce, když Ugly Betty začala štěkat a mohla se úplně zbláznit z něčeho v dálce. Lína tedy zvedl dalekohled a v dálce matně uviděl obrys něčeho, co vypadalo jako člověk. Teď už si všichni mysleli, že tam někde v buši možná někdo je. Lína je tedy ve vysoké pohotovosti. Stáhne dalekohled, aby si to lépe prohlédl, ale postava je pryč. Už ji nevidí. To je divné, myslí si. Ale Betty stále štěká do prázdné pouště a tak opět pozvedne dalekohled a postava je nyní o 100 metrů blíž a zírá přímo na něj. Je vyděšený a tak odtrhne dalekohled od očí, ale postava je zase pryč. Snaží se přijít na to, co viděl, když ucítí dvojité poklepání na záda. Dvojité poklepání je způsob, jakým velitel, seržant Green, získával jejich pozornost. Lína se otočí, aby mu řekl, že tam venku někdo je, ale nikdo za ním není. A když se ohlédne zpět do obrovské tmy, ani tam nic není. Ani když znovu použije dalekohled. Po té noci spolu muži začali pomalu hovořit. Začala Lína, ale pak se všichni muži v týmu přiznali, že i oni zažili něco nevysvětlitelného a neuvěřitelně zvláštního. Ale to už byl skoro 60. den. Zbývala jim už jen jedna noc do odjezdu. Takže ten večer jsou všichni nadšení, že se zítra konečně dostanou pryč. Mohou přežít cokoliv, co se té noci stane, protože ať se stane cokoliv, hned ráno odjíždí. Všichni očekávali obvyklé, možná nějaké divné rádiové šumy, nějaké šeptání, ale cítili, že jsou připraveni. Pak ale odejdou rádia. Tentokrát se nejedná jen o nějaký šum, rádia jsou mrtvá. A obě, nejen jedno. Takže nebyli vůbec schopni komunikovat se svou základnou. A pak přišla nepřátelská palba. Odevšad. Desátník Lína řekl, že to znělo, jako by někdo stál v zákopech a střílel přímo vedle jejich hlav.
Bylo to tak těsné. Nikdo nedokázal přesně říct, odkud to přichází, tak prostě začali střílet všude možně, snažili se krýt a zastavit to. Nejhorší ze všeho bylo, že slyšeli znepokojivé hvízdání raketového granátu navrženého Sověty. Nejen, že na ně střílí ze všech úhlů, ale také dělostřelectvo, na které nebyli vybaveni. A pak, jak rychle to začalo, tak rychle to skončilo. Veškerá střelba ustala a nikdo v zákopech nebyl zasažen. A nejen to, nebyly tam žádné zboudilé kulky ani žádné důkazy, že na ně někdo právě střílel. Druhý den ráno jim přitrvalo celých 5 minut, než si zbalili věci a vyrazili. I když jejich čas na stanovišti oficiálně skončil, to, co se tam odehrálo, pronásledovalo vojáky po zbytek života a několik mužů naznačilo, že mají pocit, že tohle stanoviště proklelo. Z 8 mužů, kteří tam byli umístěni v roce 2009, 3 mariňáci zemřeli v bitvě a seržant Green byl znetvořen útokem improvizovaného výbušného zařízení. Báli se, že to, co je na stanovišti sužovalo, je mohlo následovat, i když odjeli. Trápil je osamělý nepřátelský voják, nebo to bylo něco jiného? Možná jsou v regionu stále slyšet ozvěny minulosti a možná jsou duchové vojáků z dřívějška prokleti, aby byli trvale umístěni tam, kde je potkal jejich osud. Možná, že země je opravdu posvátná, jak naznačují místní. Z těchto příběhů mrazí, ale tito duchové alespoň vypadají jako z našeho světa. Různí vojáci, kteří se nikdy nesetkali, vyprávěli, že viděli stejnou entitu v jiné části země. Ale tentokrát to není člověk, je to něco mnohem temnějšího. Před lety, v žáru války, jeden voják obdržel signál, že na nedalekém letišti došlo k přepadení a že tam potřebují pomoc. Okamžitě. Naskočí tedy do nejbližšího auta a s několika dalšími vojáky vyrazí na letiště. Když se tam dostane, uvidí jednoho osamělého muže, jak zvenčí přelézá přes plot a snaží se dostat na letiště. Co tedy udělají? Všichni pozvednou své zbraně a každý vystřelí jednu ránu. Jedna kulka zasáhne cíl a muž upadne, ale jak padá, vypadá to, jako by se z něj valil černý kouř. Jeden z vojáků to komentuje, že to vypadá, že to byl sebevražený atentátník a že museli trefit jeho vestu a teď se z ní valí kouř. Ale jak ho stále pozorovali, valilo se stále více a více kouře, až muže obklopila černá mlha a vytvořila stvoření podobné člověku. Skrz temnotu toho tvora viděli zářící rudé oči, které na ně zíraly. A pak se začal smát. Všichni ve strachu pozvedli zbraně, ale tvor udělal několik kroků směrem k ním a pak se rozplynul. Nikdy nedokázali pochopit, co se stalo. Vojáci o tom pak mluvili jen jednou a pak souhlasili, že už o tom nikdy nebudou mluvit. Červenooké stvoření se objevuje v mnoha výpovědích vojáků, kteří sloužili v různých jednotkách. Každý příběh je v jiném kontextu, ale pokaždé je tvor popsán podobně. Jako tento příběh, který byl zveřejněn na Redditu před 8 lety. Během invaze do Iráku v roce 2003 jsem sloužil jako pěšák. Tlačili jsme se do Bagdádu a pak jsme obsadili letiště severně od města. Pak jsme zamířili na sever po dálnici 1. Většina jednotky zůstala v Tehriku, zatímco moje rota pokračovala na sever. Začali jsme operovat v této oblasti a pak jsme se krátce přestěhovali na nedaleké letiště K2 a zřídili trvalejší předsunutou operační základnu. Letiště mělo na konci přistávací dráhy obytnou čtvrť, která byla opuštěna. Bylo to ubytování pro personál iráckého letectva, který základnu řídil, ale ten odešel dávno před naším příchodem. Zvláštní bylo, že se zdálo, že byl opuštěn ještě před invazí. Ve dřezu byly hrnce a pánve, na šňůře bylo oblečení, ale všude byl prach. Byli tam za tu dobu nějací lupiči, ale nechali tam skoro všechno. Moje jednotka se přesunula na konec letiště do několika vybombardovaných skladů a další rota se nastěhovala do největších domů v opuštěné zástavbě. Začali jsme tomu říkat město duchů. Vojenský personál, který se usadil ve městě duchů, se asi po týdnu odstěhoval. Zeptal jsem se jednoho z velmi unaveně vypadajících vojáků proč. Všichni jsme žárlili, že bydlí ve skutečných domech a ne v těch vybombardovaných skladištích, ve kterých jsme byli my, a byl jsem zvědavý na důvod jejich rychlého stěhování. Říkal, že nemůžou spát, dveře se otevírají a zavírají celou noc. Slyšeli kroky, které pobíhaly po chodbách. A pak nakonec začali vidět dětské tváře, které se na ně zvenku dívaly okny.
americká armáda nefunguje s ohledem na duchy. A aby se jim podařilo přimět řetězec velení, aby přesunuli celou svou rotu z města duchů, muselo dojít k nějakým hmatatelným událostem, které ovlivnily jejich operační připravenost. Nyní se naše rezidence stala novým perimetrem přesunuté operační základny nejblíže městu duchů. Takže jsme každou noc zajišťovali noční ostrahu kolem našeho skladu. Každý z nás měl hodinovou směnu a celou noc jsme drželi stráž. Měli jsme termovizní zaměřovače a noční vidění a seděli jsme venku a hledali v poušti nepřátelskou aktivitu. Během naší hlídky jsme všichni slyšeli, jak se děti celou noc smějí a hrají si. Znělo to, jako by ve městě duchů fungovalo dětské hřiště, ale my jsme si ověřili našimi termálními zaměřovači, že je úplně prázdné. Jednou v noci jsme hlídkovali ve městě duchů. Jeden z našich vojáků řekl: "Co to k sakru?" Pak zařval: "Co to sakra je?" Namířil zbraň doprostřed naší formace, pak ji upustil a utekl. Utíkal sám do tmy, neozbrojený, uprostřed bojové zóny, pryč od všech. Ti z nás, kteří se podívali, kam ukázal, to viděli. Ti z nás, kteří se podívali na prchajícího vojáka, to slyšeli. Kráčel s námi jednolitý stín, zhruba ve tvaru člověka. Vysoký, s opravdu dlouhýma rukama, hubenýma nohama a velmi úzkým trupem. Otáčel hlavou sem a tam, jako by byl překvapený, že byl odhalen. Sehnul se a pak poskočil. Přistál ve skrčené poloze na nedalekém drátěném plotě, otočený směrem k nám. A pohnul hlavou, aby se na nás podíval. V očích se mu rudě zablísklo. A pak seskočil pospátku z plotu a zmizel v noci. Dohonili jsme toho vojáka, úplně přišel o rozum, křičel a plakal. A byl to solidní voják. Všichni jsme toho hodně zažili, ale byli jsme sebevědomí a schopní. Nepřítel dával smysl, tohle stvoření ne. Byla to zdaleka nejznepokojivější věc, jaké jsem kdy byl svědkem, protože se zdálo, že má nějaký účel, aby s námi udržel krok. Od té chvíle, kdykoliv na nás přišla řada, abychom hlídkovali ve městě duchů, náš velitel nás vedl jen na okraj a čekali jsme tam, aniž bychom šli dovnitř. Jsem si jistý, že si toho všichni dodnes vážíme. Ať už to bylo cokoliv, nepůsobí to jako duch a rozhodně to nepůsobí lidsky. Někteří místní obyvatelé se domnívali, že se jedná o džiny, bytosti z Koránu, které byly ukovány v bezdýmném plameni ohně, zatímco andělé byli vytvořeni ve světle. Američtí vojáci je mohou přirovnat k démonům, ale myslím, že je to mnohem komplikovanější. Někteří mohou říct, že jsou to jen báchorky z bojiště, legendy vytvořené přeháněním a bojovým vyčerpáním. Ale když se domů vrací více lidí a stěžují si na to samé stvoření s červenýma očima, nutí vás to přemýšlet, co to tam venku dělá a zaměřuje se konkrétně na invazní síly? Takže, milí posluchači, co myslíte, že se skrývalo v poušti? Jsou to jen bitevní legendy naší doby? Je to jen únava z boje smíchaná se zatoulanými nepřátelskými vojáky? Nebo je to opravdu něco temnějšího? Něco starobylého? Určitě mi dejte vědět v komentářích. Děkuji, že jste dnes poslouchali a za týden se těším na slyšenou. Do té doby se mějte krásně a dávejte na sebe pozor. Čau!